Dobrý večer, vítám vás na tiskové konferenci České fotbalové reprezentace po zápase proti Španělsku v rámci Ligy národů UEFA. Zápas je připravený hodnotit trenér Jaroslav Silhavy a poprosím rovnou o vaše otázky. Český rozhlas. Tomáš Petr, Český rozhlas, dobrý večer. Gratuluju i přes ten vyrovnávací gol k výsledku 2-2. Chci se zeptat, jak to vypadá zdravotně s hráči, který nedohráli, a jak vnímáte tuhle situaci, kdy odpadá jeden hráč za druhým, případně si budete někoho donominovávat a jestli si třeba myslíte, že ty zranění souvisí nějak s tím nezvyklým termínem. Děkuji. To poslední, s čím? Jestli to může souviset s tím pozdějším termínem. Jo, takhle. Tak víte co, o tom už se namluvilo hodně docela, jo, že ten termín a tak dále, nejsme jediní, kteří to kritizujou. My ještě navíc, ta naše liga nebo pohároví účastníci začínají v červenci, tak to je nešťastný takový, jo, dovolená a tak dále a tak dále. Ale to bych sem teďko nechtěl jakoby tahat, protože si myslím, že to chtěl jsem říct vítězství, ale ta remíza, jo, tak to bylo úžasný, hráči to odmakali. V podstatě tu taktiku, kterou jsme zvolili pro tento zápas, si myslím, že byla správná. Byť možná někomu se to nemuselo líbit, že to bylo defenzivní, že jo. Ale musím říct, že nemyslím si, že proti Španělům můžeme hrát jinak. Nakonec se to ukázalo a i hráči to tak cítili. Jo, pardon. Tak Kuba Jank to má Koňara silnýho, takže uvidíme zítra, jak to vůbec bude. A tam byl druhý, jo, Jarda Zelený, ten by měl, doktoři mi řekli, že by měl být, jakože dostal do hlavy a byl otřesený, takže by měl být v pohodě. A pokud by byli oba mimo, tak budeme muset se jako domluvit, jestli někoho povoláme nebo ne. Enhorabuena y qué tal los jugadores que se han lesionado. Bueno, hemos discutido esto con lo que se juegan los partidos ahora, que los jugadores tienen, es muy exigente para ellos, pero es un empate excepcional. Los jugadores han trabajado duro, la táctica era correcta y en cuanto a el juego que era muy defensivo, no se puede jugar de otra manera contra España. Jakub Jankto, veremos mañana cómo se siente. Zelený se siente bien, pero también veremos. Y si no pueden jugar, tal vez tendremos que invitar otros jugadores. Zeptám se, jestli je nutné překládat pro španělské novináře. ¿Es necesario traducir para la prensa española? Sí. Poprosím UEFA, eSport, Sport.cz, ČTK. Dobrý večer, pane trenére. Říká, že se zeptá na jednu věc a pak může v pohodě to. Tak UEFA. Dobrý večer, pane trenére, gratuluju k tomu výkonu a k tomu výsledku, co převládá. Je to zklamání, že se nevyhrálo, nebo radost nad tím, jak jste Španěle trápili až do poslední chvíle? Tak já už jsem to říkal dole do televize a přede mnou tam říkal, myslím, Suk. Tomáš Souček, že jsme zklamaný, že jsme jenom ze Španělska remizovali, jo. Tak to hovoří za vše. Musím říct, že po dvou zápasech tady v té nejvyšší skupině mít 4 body, tak to jsem ani ve snu si nemyslel, že to získáme. Nicméně kluci zaslouží velký díl, protože ukázali velký charakter a myslím si, že dneska odehráli skvělý zápas. ¿Se sienten decepcionados o sienten alegría después del empate? Bueno, yo lo he dicho, sentir decepción de empatar con España, pues es algo importadísimo. Y 4 puntos en este grupo, yo no me lo habría soñado y tengo que darles las gracias a mis jugadores. Prosím, španělský kolega, abysme mohli pokračovat. Hola, buenas noches. El primer gol de España llegó cuando la República Checa tenía 10 jugadores. ¿No pensó hacer el cambio antes con la lesión de Jankto?
Ten první gól jste dostali, když jste hráli v 10 hráčích. Nepřemýšleli jste o tom, že pošlete místo Youngta někoho hned na hřiště? Tak přemýšleli, ale v podstatě, kdybychom to udělali, tak v druhém poločase máme už jenom okno střídání. V 60. vystřídáme ty zbývající hráče, 3 hráče, pak se zraní brankář a budeme hrát 30 minut bez brankáře, jo. Takže to byl důvod, jakože, a i jsme to komunikovali s hráčema z pole, jo, že prostě šli do 4 vzadu a chtěli jsme to zvládnout. Bylo to naše rozhodnutí trenérský, bereme to samozřejmě na sebe, ale myslím si, že to bylo správný, byť jsme tu branku dostali. Lo hemos pensado, pero la cosa es que si habríamos sustituido a alguien más, no tendríamos más ocasiones de sustituir en la segunda mitad. Así que hemos hecho esta decisión. Hemos hablado también con los jugadores que estaban jugando y les dimos que van a defender en 4 jugadores. Yo creo que era una decisión correcta, aunque sí que encajamos un gol. Můžeme tedy nyní pokračovat jenom češtině? Se puede continuar en Checo ahora. E-sport, ČTK, Sport.cz. Dobrý den, pane trenére, gratuluju k výsledku. Tady. Oh, sorry. Pohodě, chápu, že to je teďka taky složitější. Chtěl jsem se zeptat na výkon Jana Kuchty. 3 skvělý náběhy, kdy si pohlídal tu offsideovku a hrál s obrovským zaujetím. Cítíte na něm, že si chce vybojovat přestup do nějaký jiný soutěže? Jak třeba i v tomhle tom směru jako s ním komunikujete, jak on na tom je psychicky, dejme tomu, a jestli má třeba na tu elitní top 5 teďka v tuhle chvíli. Díky. Tak dneska to zvládnul zase výborně, vlastně jeden gol dal, druhý zařídil, odpracoval, jo, jako nepřemýšlí, jestli to oběhá nebo bude někde odpočívat, jo, takže nesmírně platný hráč pro nás, jo. Jsme rádi, že při absenci Patrika Šika vlastně máme takovýhle útočníka, jo, takže. A to, jestli teďko z Ruska odejde nebo neodejde, to těžko, nevím, jak to vypadá, ale myslím si, že když bude takový výkony podávat, takže určitě někdo po něm sahne. ČTK. Dobrý den, taky gratuluju k remíze a i vzhledem k tomu, kolik bylo absencí, řadíte tento zápas třeba mezi ty nejpovedenější pod vaším vedením reprezentace? Tak těžko říct, jestli nejpovedenější. Vyhráli jsme tady z Anglii, jo, z Belgii remíza, tady ty velký soupeři, byli jsme na Euru. Způsob hry, jako samozřejmě favorit byl jednoznačně Španělsko, taky to dokazoval, že jo, ale my jsme perfektně bránili a čekali jsme na ten break, co se nám dvakrát podařil a jenom škoda, že jsme, kdyby asi jsme vyhráli, tak asi bychom si ho tam dali někam úplně nahoru, ale tím, že vlastně jsme na konci dostali góla, tak zůstane tam někde mezi těmi to soupeřemi Anglie a Belgie a Chorvatsko na tom, Skotsko a tak dále. Sport.cz. Dobrý večer, také gratulace, Jardo. Já jsem měl podobnou otázku jako španělský kolega, nicméně přidám další. Napadlo ti před tím dvojzápasem takhle báječný příbosnový vstup do Ligy národů? Nebo jsi měl přece jenom obavy vzhledem k tomu, co jsi říkal, absence a tak dále? Děkuji, teď jsem tě úplně neslyšel pořádně. Nedokázal. Musím říct, že jako, když jsme postoupili do vlastně ty skupiny A, tak jsme měli obrovskou radost, že budeme v té elitní skupině, ale pak, když se to zase blížilo, tyhle ty zápasy s těmito giganty, což Portugalsko a Španělsko určitě jsou, tak samozřejmě nějaké obavy tam byly, ale jak jsem říkal hráčům, nebo říkáme hráčům, žádný strach, prostě jdeme do toho. A myslím si, že i prostě ty absence, které máme teďko v tomhle termínu, tak
i bez nich, bez těch kluků jsme dokázali prostě zabojovat a myslím si, že ukázat ten český charakter, hrdí lvi, vlastně teď to padá vlastně kolem všude kolem nás, tak si myslím, že je to na svém místě a kluci zaslouží velký dík. UEFA.com. Tak se, pane trenére, Tomáš Souček, 50. zápas dneska, ono se o něm moc nemluví, ale on tam odvede strašnou spoustu práce, tak jak si vážíte toho, jaký on má přístup k těm zápasům a jakým způsobem to tam všechno odmaká? No, naprosto úžasný, Tomáš, jako myslím si, že i West Ham díky němu a Cufovi se takhle zepjali a takovou tu první šestku. A co se týče tady, tak vždycky mě fascinuje, že trenér, já chci hrát všechno, jo. Já prostě jsem připravený a budu hrát všechno. Ty kluci to vidí samozřejmě, jak Suk pracuje, jak přistupuje k tomu a určitě nenahraditelný hráč. Dobře vidím Český rozhlas. Dobrý den, Vojtěch Šilhan, trenére. Půlka srazu za váma, ale podle mého názoru ještě mnohem těžší půlka před vámi, tak jak vlastně připravit tým nejen fyzicky, ale i psychicky, protože vlastně dva těžké duely za vámi, ale dva ještě těžší před vámi? No tak není to úplně jednoduchý tady v tom termínu, jo, 4 zápasy, to už prostě rok dopředu, když jsem se to dozvěděl, že to takhle bude, tak prostě jsem měl bezesné noci, ale tím, že máme tyko 4 body, tím nechci říct, že máme uděláno, hotovo, ale určitě to bude taková spruha, motivace pro tyhle ty dva zápasy, které nás čekají a myslím si, že i ty hráči to takhle vnímají, jo, že prostě když ten zápas odpracují, odmakají, tak přijde třeba odměna, nevím, nebo tam v Portugalsku nebo ve Španělsku. Když budeme hrát takhle, tak netvrdím, že vyhrajeme, ale prostě myslím si, že i ten výkon je důležitý. eSport TV. Já se ještě zeptám na to střídání nebo nestřídání vlastně ke konci prvního polčasu, jestli jste si to v tu chvíli, kdy padl ten gól, vyčítal a jak jste pak vlastně i s tím týmem pracoval o poločase, jestli třeba hráči se za vás nějakým způsobem postavili, nebo jak tohle to vlastně probíhalo, to vyhodnocování? Díky. No tak, jako jsem říkal, bylo to rozhodnutí naše, po konzultaci s těma hráčema, jo, že jsme zareagovali na to rozestavení změnu a já nevím, jestli nastavoval rozhodčí 4 minuty, tak jsme věřili, že to zvládneme i v 10 lidech. Jako, jo, a jestli, samozřejmě jsme byli všichni zklamaní, že jsme dostali do šatny góla, ale nebylo tam, že by nám hráči vytýkali, že jsme nestřídali, protože dost dobře si uvědomovali, že v tom druhém poločase, kdyby jsme to neměli, tak si myslím, že by nás to mohlo třeba okrást i o ten bod. Deník Sport. Dobrý den, trenére. V poslední době tak máte vlastně při každém srazu spoustu absencí, už možná ani nepamatujete, kdy jste naposledy nastoupili kompletní, snad na Euru. Tak a dá se, že nechci říct, že s Bčkem, ale prostě opravdu se spoustou náhradníků, tak porážíte Švýcarsko, trápíte tady Španělsko. Tady byste byli kompletní, tak kde je limit tohohle týmu? No tak teď hrajeme Ligu národů, chceme udělat co nejlepší výsledek. Takový cíl náš byl, aby jsme se zachránili v té nejvyšší soutěži a sbírali ty zkušenosti nadále. Mrzí mi to možná i z toho pohledu, že tyhle ty zápasy nás všechny posouvají dopředu, jak trenéry, tak hráče. A o to mě to mrzí, že prostě nemůžeme být kompletní a být ty nejsilnější. Ale ty kluci, kteří prostě jsou tady v nominaci, tak to dokazují, že prostě dokážou zastoupit a odehrát skvělý zápasy. Poslední třeba 2 otázky, koukám, že se hlásí eSport TV. Já se ještě chci zeptat, jestli jste na ten současný sraz, jestli z toho týmu cítíte větší jako víru v to, že dokáže ten tým urvat ty výsledky proti velkým soupeřům, než to bylo v průběhu té poslední sezony po tom Euru a jestli to třeba i díky návratu některých těch hráčů typu Vladimíra Coufala a tak podobně, díky. No tak
jak už jsem tady několikrát řekl, tak hrdí lvi, charakter velký, výběr těch hráčů, jo, jako i spočívá v tomhle tom, že který hráči sem přijedou, který chtějí jako se o to poprat, o to reprezentační tričko a myslím si, že jsme se tady bavili o Tomáši Součkovi, že prostě tyhle ty vrátil se Cův taky, jo, tak to je to samý vlastně bledě modrým, takže ty nám v tom pomáhají v té komunikaci, kluci máme na ně, můžeme, pojďte to zkusit a tak dále, takže já si myslím, že jako vnímám to, nebo že cítím tu energii z toho týmu v té kabině minimálně já a kolegové a na tom hřišti si myslím, že je to taky cítit, že prostě byť Španělsko velký soupeř, ale že myslím, že jsme to zvládli. Poslední otázka, Deník Sport. Trenére, jak je pro mužstvo z psychologického hlediska důležitý, že Honza Kuchta dovede zastoupit Patrika Šika, že už vlastně se až tolik nemusíte zaobírat tím, že kdyby Patrik vypadl, že vlastně nemáte útočníka. A jak moc třeba už přemýšlíte o tom, jak tyhle dva hráče spojit na hřišti, aby to fungovalo? Tak to uvidíme, bude to jako určitě příjemné rozhodování, jo, když budou oba dva k dispozici. Jo. Takže klidně si dovedu představit, že budu hrát oba dva najednou, jo, na dva útočníky klidně. A věřím tomu, že si budou rozumět. Jako, takže těším se na to, jako až to nastane. A že budeme ještě jako nebezpečnější a silnější. Děkuju za účast na této tiskové konferenci. Trenérovi děkuju za odpovědi. Pouze informace pro vás. Zítra mediální aktivity klasicky s asistentem Jiřím Chytrým v 9.30. Odkaz na online tiskovou konferenci zašlu v průběhu noci. Hezký večer, naschledanou.